pánové, naše přípravy na představení právě vrcholí. Zde je Dominik, náš herec. Tady máme Kačenku. A zdraví. Tady jsou naše... Děti, připravte si rekvizity, připravte si věci, kde máte mít. Já jdu se zvukařem zkonzultovat ten playlist a začneme. Ano. Dneska ty růžový kalhoty najdu kde? Miláčku, růžové kalhoty, navídek. Teďka se proplížíme do zákulisí, kde mám... Ty jsi brala? Já je nemám. Ale já jsem je nebral. No, právě. Máme naše zákulisí a šatny, kde je zrovna Ilonka a Pavel. Čau. Jsme velké hvězdy, podívej, jak jsem se tady rozkrámovala. No, Ornelka tu má toto jsou všecko. ornelinky a krámy a všelaký píčovinky. No. Tady jsou její šlapkoidní věci. Ano, takové malé botičky jako pro popelku. Pouze 1,40. No. Akorát nevíme, kde budeme chcát teda, protože tady není záchod. Možná jsem do popelnice. Já právě říkám, jako když bude nejhůř, tak tady do popelnice. Tak vy to máte lehký. To je krásné. Děkujeme, vaše podlesky a dcerko. Já se děkuju, už tady nedále model. Kostýmy. Ne, včerejší už. Co? Jo, vamos. Dobrý den, Babi, a od nich to by spíš ta kritická realismu a tak se netým, že se nerozplývám na tyhle jakého